Vlaky jezdící na trase linky metra C čeká velký servisní zásah. Ten zaručí, že více než 50 souprav bude moct jezdit pod zemí dalších 15 let. Cestujícím tato renovace přinese nové plastové sedačky a LED osvětlení. Jedná se tedy o smlouvu, která byla v těchto dnech uzavřena se společností Siemens Mobility, a kromě full servisu pro soupravy metra M1, tak zahrnuje i právě generální opravu N7, a ta spočívá i ve výměně těch čelouněných sedáků za plastové a i ve výměně úspornějšího osvětlení, tedy za LED osvětlení. Průběh renovace vlaku metra se nijak zásadně nedotkne ani cestujících, ani provozu samotné linky C. Pro cestující to nebude znamenat žádné omezení, vše bude probíhat v depu Kačerov a vše tady postupně bude firma Siemens opravovat s tím, že by měli zahájit první práce v roce 2019. Soupravy, kterých se zásah týká, jezdí od roku 2000 a jsou přibližně v polovině své životnosti. Renovace by se v budoucnu mohly dočkat také vlaky jezdící na zbylých dvou trasách metra. No, tak linky A a B jsou obstarávány firmou Škoda Transportation a tam se ta smlouva také bude teprve řešit. Za správu celkem 53 souprav linky metra C zaplatí dopravní podnik ročně 500 milionů korun. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.